Video bylo financováno z SF projektu Západočeské univerzity v Plzni. Vítám vás u videa, ve kterém si společně vyřešíme složitý příklad pomocí metody uzlových napětí. Předem vás upozorňuji, že v tomto videu je pouze ukázán postup použití metody. Pokud metodu neznáte, pak vám doporučuji se podívat na její vysvětlení ve videu, na které najdete odkaz v popisu videa. Hodnoty jednotlivých prvků jsou uvedeny pod schématem a naším úkolem je zjistit proudy protékající rezistory R1, R3, R4, R5 a R9. Na začátku řešení si při pohledu na schéma můžeme všimnout, že rezistory R1 a R2 jsou zapojeny sériově. Jejich sečtením se nám schéma o něco zjednoduší a ulehčíme si tím práci s rovnicemi. Dále vidíme, že rezistory R6, R7 a R8 jsou zapojeny paralelně. Kdybychom postupovali korektně, tak bychom je postupně sčítali, ale díky tomu, že mají stejnou velikost, můžeme rovnou psát, že nový rezistor R678 má velikost 1/3. Tyto úpravy nejsou nezbytné, zjednoduší nám ale podobu rovnic. Schéma překreslím. Nyní zvolíme směry proudu. Směry jsou zvolené tak, že z uzlu A všechny proudy vytékají a do uzlu B všechny proudy vtékají. To, jak směry proudu zvolíme, nemá na výpočet žádný vliv. Nyní si zvolíme referenční uzel, ke kterému budeme vztahovat naše uzlová napětí. Na první pohled se může zdát, že v obvodu jsou 4 uzle. Ve skutečnosti jsou ale pouze 3, neboť uzel C a D jsou na stejném potenciálu a jsou tudíž jedním uzlem. Nyní si volíme uzlová napětí od nezávislých uzlů směrem k referenčnímu uzlu. V obvodu máme 2 nezávislé uzly A a B a tudíž máme 2 uzlová napětí. Označíme je jako US a UT. Nyní si dle prvního Kirchhoffova zákona napíšeme rovnici pro uzel A a proudy v ní vyjádříme pomocí našich uzlových napětí. Protože je rovnice rovna 0, vynásobíme ji minus 1. Tato operace není nutná, je ale pohodlnější pracovat s plusy, neboť při práci s mínusy hrozí přehlédnutí. Proud I1 vyjadřujeme pomocí druhého Kirchhoffova zákona. Rovnici píšeme pro smyčku S1. Při vyjadřování proudu I2 můžeme vidět, že na této větvi je napětí US. Opět využijeme druhý Kirchhoffův zákon. Rovnici píšeme pro smyčku S2. Proud I3 opět vyjadřujeme pomocí druhého Kirchhoffova zákona. Stejný postup zopakujeme pro rovnici uzlu B. Vznikla nám soustava dvou rovnic o dvou neznámých. Řešení můžeme provést v ruce anebo převedením do matice pomocí výpočetního softwaru MATLAB. Po řešení soustavy vychází, že US rovná se 35 V a UT rovná se 22,55 V. V tuto chvíli známe hodnoty uzlových napětí a můžeme je dosadit do výrazu pro proudy a následně vypočítat.
Vidíme, že proudy I1 a I5 vyšly záporné a proudy I2, I3 a I4 kladné. Když je výsledek kladný, znamená to, že směr proudu, který jsme zvolili na začátku, byl správný. Proudy I1 a I5 ale vyšly záporné a jejich skutečný směr je opačný, než jaký byl na začátku zvolen. Nyní pouze obrátíme směr jejich šipek ve schématu. V popisu videa naleznete odkaz na video, kde je metoda uzlových napětí podrobně vysvětlena a odkaz na analyzovaný obvod simulovaný na stránce Falstaff. Děkuji vám za pozornost.